my jsme teď skončili právě jednání poslaneckého klubu, které se týkalo především toho, co nás čeká dnes na jednání poslanecké sněmovny, tedy dvou projednávaných zákonů, jednak to téma fotovoltaika, solární elektrárny a omezení dopadů na růst cen elektřiny a samozřejmě i zákon o pobytu cizinců. Začnu něčím jednodušším, to je personálními záležitostmi. My jsme jako klub dnes nominovali Václava Votavu do pozice předsedy komise kanceláře pro předsedy komise pro práci sněmovny za jako náhradu za Zdeňka Škromacha, který se stal senátorem, a do těch ostatních výborů a komisí, kde Zdeněk Škromach pracoval, jsme nominovali paní poslankyni Strnadlovou, která jej nahradila, takže logicky ona zaujme jeho místo například ve výboru pro sociální politiku.